Zdarec se děje, to je Pepis a vítám všechny na svém kanálu. A jak tady vidíte, tak dneska mám hosty sebou, to je Lexi a Románek. Ahoj. Dneska, protože jsme ve třech asi, protože dneska budeme hrát, co budeme hrát? Bravostá. Dělí to tu umírání, ty. Taková šikana. Žádná šikana, to je normální v rodině, Lexi. Zvykni si na to. Určitě. Ne, dneska jsem si pozval Lexinku, abychom byli ve třech a dneska si zapaříme Brawl Stars. Jelikož Lexi teď aktuálně drobná komentoval MČR, tak určitě bude vidět, co se hraje nejvíc, takže nám můžeš doporučit, co máme hrát. Co se hrál na MČR? Jak ti to hrál ty profíci? To bych asi skipnula, protože většina hráčů má pocit, že já se vymýšlím nějaký vlastní tým kompozice do nějakých vlastních her, takže... Fakt nemáš na nějaké svoje doporučení? Ne. Překvapte mě. Tak Románku, co ty? Máš nějaký, ty jsi byl taky na MČR jako divák, co bys doporučil, abychom hráli všichni tři? Tak to vypadá tak, že si zahrajeme, co kdo bude chtít. To určitě dělali bez tak všichni hráči na MČR, oni nevěděli, co hráli. Já vždycky říkám to, co se vám hraje dobře, komfortní piky. Takže to je pro tebe co? Absolutně nic jsem zjistila, takže... Komfortní piky říkáš, Románku, s čím se ti hraje nejlíp? Tak si vem. A Lexi si vezme... Nevím, co si Lexi vezme. Lexi je krém. A já si vezmu, jak jsem říkal, moje oblíbený brawleri. Jsou klasicky všichni, co nehrajou, jakoby... Jak jsem říkal, něco, co vždycky mají společ, jakoby navíc. Jakože třeba mají kanon, anebo mají medvěda a takovýhle věci, že prostě nejsou samotní. Takže to forever alone, abych se necítil sám. Jsi rozhodla, že tohle teďka hrůtě potřebuji, chce to někdo? Prostě tak. To je Románek svedme. Románka, tady máme jenom naši kodu. Tak jo. Tak jo, jdeme se to pustit. Jak jsem říkal, tak já mám rád vlastně brawlera, který není forever alone a vždycky má svého parťáka po bloku. To znamená, že třeba hodně sama sebe jako Lola, která se cítila tak sama, že jsem musela vytvořit kolo. Je to tak, ne? OK, a dáme si Brawl Ball, protože Románka baví prej Brawl Ball, což... Baví tě? Jaký game mod tě nejvíc baví? Brawl. Taky? Jo, Bounty. Bounty. Tak nejdřív jdeme po Románkovi a potom vyzkoušíme Bounty jako další. Tak jo, já si tak hrajem každý za sebe. Tak dejte ready. 10 z 10 tým příští rok na MČR. Jo, tady to bude přesně tým composition na příští rok. Tady máte přesně, jak máte hrát od nás. Tečky, Románku, tady to není solo. Že tady kutáš koho, aby tě lidi nezabili. Každý sám za sebe, ale není přesně to tak, solo. Každý sám za sebe. Lexinka tam chodí sama, ty jako ty. Já jsem si jako zdánu už. Já zoužím, co dělám. Já nevím, co dělám, nevím jak ty, ale já nevím. Ale Román, tam někoho pokopil, co to máš za nick? Kam to hážeš ten míč? Ne, počkej. Co to bylo? Pojď. Román, běž dát gól. Máš dát ten fotbal, tak běž ho tam dát na férovku. Co děláš, ty jsem znal nějak zaseko. Ne, musíš dát gól. Co tam děláš? On tam všechny musel zabít, aby dal gól. Románek tu drtí, počkej, hlavně bychom nedostali na školu. Ne, Románku, teď to je na tobě. Teď to na tebe, Lexi, jdu vzadu, čau. Boha, děkuju. Já vím, taky tě mám rád. Počkej, tam hodím. Hele, to můj koncla žije. Lexi, běž to potahat. Snažím se. Tak, jo. Ne, Lexi, to bude bouchat mina, teď se nám otevřel pole. Já to jsem mohl říct, že tady nikdo je. Přijde, že nikdo se mnou nekomunikuje, no má nevím, co se děje. Myslím, že se povídám sám se sebou, ale fakt. Říkám fakt solovka, jo. Lexi si jede svoje, Románek tam někde v kšoví schovaný celou hru. No je naživo jenom ten boutek, kde jsme možná mohli zabít. My jsme ho nezapili, ale. Ježiš, my jsme zase všechno... A co jsem měla dělat? To já nevím, určitě to ne... Jo, už mám otevřenou úplně bránu. Já se pustím svého klona. Teď hele, začít to uchránit lidi, uchránit Románku.
a to jdu vzít na levý straně. Aaaa, sakra, Ježiši. Ne, kam to hážeš, Lexi, kam to hážeš? Já jsem ti přihrál, abys to hodila pryč. Je to tvoje chyba. Já jsem ti to hodila, ty jsi mu to dělala, nahrála zpátky, tak co to je? Dobrý, Románku, jdeme dát gol. Kde jsi, Románku, protože se chováš za tyče? Běž tam na fervku dát gol, běž, Románku. Běž pěšky až dovnitř. Běž pěšky. Šikovnej, Romanek dal dva goly, Lexi je star player. Nevídaně, když já tam bylo kvůli ní vlastně, proč mi dostali gol. Star player a nevidím. Přesně tak. Ne, tak to bychom měli první hru, kterou Románek, ta Románka baví Brawl Ball, takže teď dáme na Bounty, kterou vlastně baví Lexi. Bounty, co bychom si mohli vzít? Já miluju hrozně tu Penny. Proč si nevezmeš B, když máš ten skin? Koho? B. B.U. Jo, víš, já jsem včera koukal totiž na League of Legends a jsem říkal B, víš, máj. Říkám, že tady není blíko, tady není žádná bájka. Jo, taky mám rád, ale já mám radši miluju Penny. A škoda, že se nehraje vůbec nikde. Vlastně hrál jsem tam včera, hrál, myslím. A dokoli vyhrál, myslím, že prohrál. To je ofenzivní. Jdeme. Víš, jak se hraje Bounty, Románku? Musíš vzít hvězdičku a zabít lidi. Easy. Takže jak to skoubil vlastně Románek. Tak. Nějaká strategie, nebo jsme všichni za všechny? Jsme všichni za sebe. Pane, prostě. Románku, ty hraš Jizzy. Jo, Alexi to vzala. Umřela. A Alexi. Ne, ne, bomba, ne. Ne, jak mě zarevnovali. Já jsem někoho zabil. Pozor. Jau, já proč jsem tady sám proti všem? Že jsi tam naběh. To není fér. Jau, já dostávám. Myslím, že jsme si vzali hodně špatný piky. Jako jo. Myslím, že tady se hodně hodí ten tyk. Tady se hrozně hodí tyk, který si... Ještě já si ho vezmu zase příště. Ne, choď ke mně! Jau, já tady bouchnu! Ne, já umírám! Sůžu, Lexinko, co děláš? Vidím. Počkej, jdem zabít tady toho. Jo, pojď sem, svatý duch! Umři! Ne! To není fér. Myslím, že to Bounty teď dostávám celkem na prd. Jau. Já budu hrát teďka. Ne, teď dělá neplechy, co? Jo. Bolí mě to. Bolí mě, co se tady děje. Mě taky. Já ho zabít a tebe. Dej mu, pořádně mu dej. A ten bych mě tady zabít. Ten Squeak je taky mega nepříjemný. Románku, ty jsi nehodil ani jednou toho robota. Tak jsme teď dostali hrozně na pod, ale mě totiž všechny 700 trofy a to asi hraje podle toho, že já mám nejvyšší zvířky. Fej, tak by si asi měl vzít někoho doma mý. Tak počkejte. Tak jo, ale když nedáte, mám tu kočku, jak si chtěla. Tak jo. Kočkova, ta zlatá kočka. Tak Pepis, čo? Ale fakt, to je inspirace. My si určitě bez tak se budou se inspirovat od nás. Yes. Tak co bude? No, už nám jdou. Jau, jau, jau. No, zabijo! Nice, Lexi, nice. A teď ještě one shot, one kill. Tak na ups. Yeah. Ja! Jak se tam... Tady je. Já počkej, jsi tu malý. To mám tu bych zabít. Nice. Chill, to je jenom tu čňák. Ježiši. Ne, zpomaluje soupeře. Jak tam... Ne!
Ne, jenom zpomaluje soupeře. Běž, běž zabít, Románku, běž. Ne, nemůžeš. Nemůžeš. Nemůžeš, já se tady spásá. Jo! Mě potom zabil. Zabil to. Oh, nice, Lexi. Jak jsi udělal? Já, pojď. Nice, Román. Nice. Pojď se zabít to tučňáka. O. Oh. Nice, Lexi. Podtěla si mě. Ne, ne, já jsem se netrefil. Už když to mám Románka. Teď hlavně neumí Románku, až hodně vyčí. Umři. Ne, Románku, zachraň mě. Já jsem se zachránil sám. Vězní, kdo tě nechci zachránit. Ježiši, já mám jenom 100 životů, nechte mě žít. A umr, tak ho zabijte. 160 životů. To se kute, kroutíš. Nevím, jsem tancovala, ne? No, to máš toho tancování. Let's dance. Easy, tak se to hraje. Kdo vás potahal? Já. Já vůbec nevím, co jsem tam dělal všechno. Já přišel, že jsem pořád umíral. Ne, co, kdybychom se zahrali už nějak kooperativně, co? A nehrají všichni za jednoho, že to hrá, je to taková slovka. Tak Románek už okamžitě si vzdal healera pro nás, takže co si vemeš ty? Co si vemeš ty, Lexi? Ty si vezmeš tanka a budu tak. Tak jo. Tak já si vemu tanka, to je tank. Světovej. To je nejlepší tank ve hře. Pam, já jsem mám vzít, jo? Jo, na heal. Kde je ten Pam? Tady. Hohoho, to mi se líbí ten její tanec. Jdeme. Takže bereš tanka? Jo. OK. Já jsem tvůj support, no tě budem healovat. A Máku healovím sami sebe. Já nemám serpa, protože mi to může. Ty jedno, máš ultinu. Všichni za jednoho, jeden za všechny, anebo spíš Lexi tam šla sama. Všichni za jednoho. Lexi tam šla sama proti tři. Taky možnost. Ne. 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 Jo, až když žiju. Ne, umři. Románku, musíš nás healovat. Lexi. Já usmrtnu. Ne, já mu zabiju. Ne, já tě zabiju, pojď sem. Proč jdou všichni tři na mě? Protože jsme všichni ostatní mrtví. To jsme taky dělat, co jsme mrtví. Dobrý, ale jako lidi nezapomeňte, že cíle nevbírat ty gemy, jo? Ne, já umřím. Neumíraj, Román, neumíraj, zabij, dělej. Ježišmarja. Já tě tam nechal na postel. Nice, nice ty. Já tě ještě healu. No, double heal jsi měla teď od nás. A moc nepomohlo, ty dáma, že jako těžší auto. Mně přišlo, že ti to vůbec nepomohlo, ten heal. Ne. Neumíraj, měš se doplnit životy. Pojď. Já to obejdu celý. Já to obejdu. Obejdu, už to. Na ně! Obejdu, jsem. Ech, jo. Tak si udělej nějaký zázrak, zabij všechny. Nemůžu, já kým ani nebežu. Počkej, juj, sakra. Jsem se tady hrdně oprdal. Dobrý, Frank, není cesta pro mě. Vůbec jsem se nebavila. A mně se nelíbí ten matchmaking, mě je to zprůměrovat, když jako mám třeba já 600, ty máš 500 a Romanek 80, tak bychom měli hrát proti lidem, kteří mají 300 v průměru. Místo toho hrajeme se proti lidem, kteří mají všichni 600. Se potom člověk ani, to je jako pokročuje hráč, ty nikdy nezahraje se začátečníkem, rozumíš mi, když bys chtěla třeba učit svého přítele někoho hrát. Když máš 500 a má 10 a říká, co má dělat. Jo. Špatný matchmaking. No my tohle děláme doma, no. Že jsi na to zvyklá. OK. Dobře, tak já si něco vezmu. Co si můžu vzít? To bez tak všichni hrajeme za sebe.
Tak my hrajeme solo. My hrajeme vlastně solo 3 proti 3. Taková klasika. Takže co si bereš? Toho si bereš? Lexi? A jo. To? OK. Tak já si vezmu. Ty, to tebe tak milí, že tam zahraješ na kytaru. Já si vezmu toho. Já jsem tady, to trošku nemám gladlova, nechle v pohodě. Jak se jmenuje? Meg? Já nevím, Meg? Jo, Meg? Já si nepamatuji nikdy názvy. To je Overwatchová diva. Tak si se nevěděl, jak oni mají jít. Chvíle, našla do zádu. Oh, já už jsem se... Oh, Transformers! I'm here! Power Rangers! No, já jasný běž, abych ti nemohla hýlnout. Ne, mě včas? Ježiš, Marka to háže. Já můžu. Na tebe, já jdu all in, já jdu all in. Šel jsi all in? Románku neumíraj, počkej, já jdu tam, už tam jdu zase. Počkej, já se zase musím to Transformers. Power Rangers, get up! Tak jsi umřel? Už jsi umřel? Byl na mě zlej. Nechej, proč si mě necháte vždycky tak nažít samotným? Románku, nice, Románku, ty táha. To není tím, že bys mi tě nechali, tam prostě jdeš sám. Čekaj, já se tím. Ne. Transformers na ně. Ježiš, já vůbec přijím to někam jiná, mi přijde. Přijde ti to? Románku, neumíraj, neumíraj! Tady je pták ohnivák, zabijte ho to pták. Jo, já jsem mi celou dobu myslel, že jsem ty, Lexi. Aha, možná v tom budete problémy. Já jsem myslel, že jsem napravo, potom zjistím, že mi skočil pták, ne? Neumíraj, Románku, neumíraj, neumíraj. Dobrý, já mám poslední gen. Dobrý, pojď zpátky, Románku. Transformers! To je dětský můj, počkej, až to bude. Pum! Na. Nice, počkej, žijeme. Tak, ohnívák skáče, Románku! To ne, takhle ne. Nice, mám to. Kolikrát se nechám nabejtit na to, abych healovala toho tvýho robota, když to nejde? Já nevím vůbec. Jde to? Zkoušej to. Healuješ mě 450? Ale hrozně malinko. Ne, 140 jenom? No. Co se s tím mám dělat? Jo, jo. Já ještě žiju? Ne, tak už ne. LOL! Kde jste všichni? Proč jste tady sám? Proč jste tady sám? Co se stalo? Jde. Co se stalo? Proč jste mě nechal samotnýho z ničeho nic? Já taky. What the fuck? Ty jsou tam byli všichni. Počkej, já už tam jdu. Už tam mě zabít zase. Na ně! Jak jsme to mohli prohrát? Já jsem se chvíli totiž soustředil na to, kolik mi hluješ, on to se neuvědomil. Že jste všichni umřeli. Are, prostě. Nevadí. Ale ten, a to je tady dobrý, ale hluješ mi fakt málo, 140 jsme hálo, jo? No. Ty bude bůž. Ale jenom by si šrpoval. To je divný, měl bys mě healovat stejně? No. To je divný. A ti lidi úplně, jak to, že to nevědí? A věrou, no. Stává se. Dobrý, tentokrát to dáme. Jsem se soustředit na tu hru trošku víc. A musím říct, že jsme se hranější. Věděli. Jsme se hranější, no. Jenom se prostě snad tam něco stane a prohrajeme. No. Jo, víš. Já se myslím, že trefit. Nice, mám. Umře. Co to je za damage? Já nevím, co to je za damage. Proč jdou oni všichni tady zase? Transformers! Já jsem se teď zrovna přetransformoval. A mě zabil. A to je blbý teda. Víš co, když se nestíhneš přetransformovat, bude chodit na prd. Že mi to rozběží díky, na to se krásně poctivo na to. No, ten má ti hýlu za 700, jo. No a teď ne. Ty mi hýluješ za 100. Teď ti hýlu za 140. Tak to je trapný. Počkej, já se teď ještě hýlu tam. Můj vlastní hýl je silnější štůl. To má koupeš zpátky. Jsi hrozně zmeníš, jo. No, já se snažím žít. Pojď, pojď, zabijte ho. Víš, co to je? Ne. Počkej, teraz ho... Jajks. Veš se nikdy nepřetransformuju. Čas. Posledně, že to je past.
Tečkám ten Alex. Oj, ježiš, proč? Já přijdu a prostě umřu, Románkovi zpátky. Proč vždycky přijdu a umřu jenom? Protože to bude tvoje chyba. Víš tedy, že dostáváte na tebe celkem. Nema. Nema. Tam je paselna. Už se hýlu, jo. Vůbec netušej, kde jsem. To by taky ne, to je v pohodě. Naaaaaa, who is the king here? Já se tady musím celou dobu healovat sám. Protože mi nedokážete healovat. Ne, ne, ne. Tak můžeš umřít. Ne? Nemůžu umřít. Už můžeš umřít. Ne, co tohle to zase, tyho, ty už mi tak štve. Healní mě. Ne. Počkej, už se přetransformoval. Nebo nech říkáš. Na ně, ježiš, ty jsi umřel, Alexi, padej zpátky, Románku, my umíráme o sebe, co děláš? My jsme vyhráli. A bylo to zase tak, že bychom prohráli každou chvíli a ztratili všechny gemy. Tyhle, to je... Na tom nesnáším gemgrav, že to máte všechny 10 gemů a bez tak můžete prohrát. Jsem říkala na večerono. Je to takový, jako že celou dobu hraješ dobře, jako jsme hráli předtím a potom tak prohráme. Ne, že bychom hráli dobře, jo, jen to říkám. To velmi diskutabilní. Tak a tady to, jako já třeba ze všech her asi nesnáším heist, nebo jako nemám rád heist. Proč to hrajeme? Ne, proč chci vyskočit. Proč to? Protože vy to máte rádi. Určitě jo. Tak poslední výhru dáme. Poslední výhru. Hele, co to hrajete? Marvel, level 5. A já si vezmu... No, teďka tam zase pěkně něco, co bude tak 800 pohárků. Ne, teď mají 500, to je brok. Jdeme? Jo. Jdeme to prohrát? Vy to znamená, že jsme si zase všichni piknuli to, co se nám líbí. Jo. Románek si vlastně piknul, co chtěl, a Alex je úplně to samý. To je, takhle se to má hrát na močera, lidi nebo vůbec nikdy tušit, co bude... Ježišemaria! Co budete hrát proti ním? No tak soupeři nemůžou odhalit tvoji strategii, když ty nemáš strategii, že? No, spíš nemůžou odhalit to, co hraješ, protože tam nevíš, co hraješ. Nemánku, zabila. Ne, ty ptáku, hníváku. To já jsem hníváku. Ten dynamite. Ten dynamite. Na něj! Na něj! Ups, tak vedle. Umře! Ups, ups. Myslím, že bychom si měli asi trošku domluvit, co hrajeme. Ne, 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 ne. Jak je to potom dopadá, když jste nejsme domluvení. Tak jo. Takhle to dopadá, že jsme ani nebyli damage. Já tam budu dát. Ne! To otočíme. Běž, běž to otočit, tak si. Musíte mít víru, týme. Běží vám tam dynamite, co si to? Běží nám tady trochu, více, že jenom dynamite. Dal jsem damage do jejich rezoru. To mi stačí. Já myslím, že bychom se měli asi teď trošku vyměnit. Řekni nám, co máme hrát. No a potom, no ty jo, čekaj, kávamu. Já mám novýho brawlera. Máš novýho brawlera, no máš se novýho brawlera. Hele, Karu. Ten je docela dobrý. Karu, mám tyž opožděný. Vytvořil jsem se nevyučil. Jenom level jedno, nevím. Proč jsi vyhrál vyvážíš nový účty? Co mám hrát, Lexi, co mám hrát? Co? Co mám hrát? Tak já zavřu oči, proskroluji a řeknu ti. Dobře. A skroluješ svoji vlastní plochu. Já vlastně celou dobu nehraju, já jsem na Instagram. Rosu. Hodně štěstí. Tam má trošku jistrofy. Strofy. Měli bychom se domluvit, co budu hrát. Tak jdeme. Mám Rosu, vzal jsem si Rosu a jdem rosovat. A co vlastně hrajeme? Heist pořád. Musíme to vyhrát přece. A jak se na to nedaří. To je jenom proto, že tomu nevěříš. Všechno je to o víře a síla. Síla? Síla vůla. Zabij všechny, zabiju tě, zabiju vás všechny. Víš, že já to dynamuji. Já se ho bojím, pomoč. Zabij mě. Dynamika. Pojď se, tatínko, proč tě zabil, teď musím obcházet.
Jdeš na něj, jdeš na něj. Nejdu, já jsem pryč, já ho nezabiju. Ne, si to je to taky nezabije, ale... Tíme, máme tam prima. Jo, já jsem třeba trezor. On taky. Au, stan, dobej stan. Ježiši. To je pořád primo? Jo. Zabij ho. Pomoc. Já jsem to měl jen na medvěž. Tak proč tady jsou pořád ty lidi hrajou medvěda a potom něco takového? Proč hrajem dynamajka? A proč nehrajem medvěda? Proč? Tolik otázek. No, tak já si vemu medvěda, ale já ho mám celkem na 800. Co máš? Na 800, to znamená, že budeme hrát proti lidem, co mají 800 asi. No vy byste měli hrát, já bych měl hrát to, co mám nejnižší. Kolik máš na dynamajku? No asi taky nějak tak. Ne, tam mám méně trošku. Kde dynamajk? Já ho nemůžu najít. Já si nevidím dynamajk. Seřadíš si to podle ABC, aby se našel? To jde. To nejde. Co tam mě zkoušíš? Jak podle abecedy? Jak to na mě zkouší, no? Tady podle abecedy. Ty byl dole. Kde? Ty jsi jaký slepej, Románku. Dole. Už tady. Není. Jo, tady. No, tak 750, jo. Žiši. To zvládnem. Já jdu skákat, jdeme, to zvládneme. To je hrozná past, to vůbec nedopadne dobře. Žiši. Sakra, dochází baterka. A je, je. Tohle dochází baterka na kameře, tak doufám, že to stihneme. Pojď, rychle, musíme dát tu výhru. Jmenuji se jmenuji. Androduk. Cože? Co Androduk? Já. Já. To nebude dobrý, proč mám prostě sobě counter? Lexi, proč hráš tohleto, když jsi mi řekl, že mám hrát jedna mléka, what the fuck? Nevím. To jsi hrála Barleyho. Proč mám je dva trouvery? Protože trouvery jsou strong. Jo, to vidím. Mhm. Stáváme celkem na prdel, že tam? Věř mi. Jo. Románek tam jede sám, ale jako... To byl nejhorší náp. Lexi, já tě zabiju. Já jsem úplně zapomněla, že máš jedna mléka. Proč hrajeme? Proč vůbec hrajeme? Jo, dobrý, vem si ho, já si vezmu to, já si ne, vezmu já si beru Jessy teď. Ne, budeme hrát, budeme fakt těžký proti sobě, takže já jedu třetí nejnižšího, to je tady ten. Nižšího nemám, lidi. Flux. Jdeme. Na Románek hraje medvěda. Když máš dělat na Margu, hoď ti to medvěda na ten krzo. Já nemám, myslím, že gadget nebo starfum. Teď, no, nepotřebuješ nic. Potřebuješ jen víru, věř v sebe. Made the force be with you. Dostala jsem hrozně zmáceno. Od DMIka. To není nic novýho, dostala jen zmáceno se kam. Why you gonna beat? Ahaha. I'm here. I'm dead. No, I'm dead too. Thank you.
Zrovna jsme se lidi vrátili zpátky, přestal tam to natáčet. Zrovna v tu chvíli, kdy jsme vyhráli, vy, klasika. A ti lidi, to určitě není pravda. A vy jste na věře, tak to vidíte ve dlouhou. Tak to jdeme opakovat, ne? Aby věděli, že jsme to fakt zvládli. Tak jo, tak pojď na tu výhru, Románku, běž to vyhrát. Ne, vyhrát ty. Románek nás potahal svým medvědem, tak aby si to věděli. Tak, no, tohle to nevím. Tak si nenech se nás zabít dynamikem jako předtím, jo? Já se ničeho nebojím. To je taky tak dopadlo, ty určitě jsme dneska jako psa. Tak mi zabije Edgar. Už ti pomáhá, už ti pomoct, běž. Běž. Ty jsi mřelo zase? Ne. Pojď, Románku, jdeme. Ne, Románku, hoď tam to medvěda. A ty je stále dostat. Což není o medvěda? Medvěd, proč? No, já jsem umřel. Brunec. No a Edgar je rychlej. Yeah. To je nehorší, když tyhle já mu nemůžu udělat nic, ne, on se healuje přede mnou. Dělá jako bych tady nebyl. Marku, běž. Nepozor na stan, ať jim nedá stan. Ať jim nedá stan, nice. Vem se tam to ode mě, buff. Pojď a neumírej. A neumírej, když se to znamená neumírej. No Marku, neumírej, jak jsem říkal. Pojď, zabij Lexi, pojď. To vyhrajem, ježišmarja. Běžím. Ups. Letím jako vítr. Leď. Vnášej se jako vítr. Teď nem naskočí. Co to tady je za peklo? Co to tady je za peklo na zemi? Lex. Já bych je časem zničila. Ty jo, peklo na zemi. Prvně jí zemřete, Edgar. Ach jo. Tak pojď. Pojď to potát, Lexi. Ty si nech toho medvěda, Románku. A ten medvěd je dobrý. Tak jdem. Musíte sbírat moje buffy. Teamplay. Proč na mě koukáte, jak je to bylo něco úplně na mě? Cože, tým? Kam mě to odpálí? Nevím. Co děláš? Nevím, co to testuje. Ježišmarja, proč ty na mě skáčem? Pojď. Běž, Lexi, skoč a zabij Románku, zabij ho. Ne, já jdu zabít Reza. Ne, já tady dostávám tak na prda zase sám. Já to tak říkal, ne? Na Alex jsem si to. Tak dáš nějaký ten důček, něco děláš. Vám děkuji. Pojď Lexi, dej jim na prdel. Nice, teď umřeš. Chci ti taky oznámit, ať víš, kde je, jak na tom jsi. Komentovaný zápas s popisem, teď umře. Tak si skákej. Je to Frank. Jdeš na něj. Frank, pozor, neumřeš na Franka. Já tam nejsem. Ne, to je na Románka. Románek jenom, že tady je Frank a umřel. Jdej, zabij ho. Vemte to a běžte. Běžte, můj strážci. Románku, pojď zabít. Damage, Románku, potřebuji pomoct, mě dostávám na prdu. Románku, běž pomoct, Lexi. Ježišmarja, co tady ten zase tady Frank sám? What the fuck? On mě oběh. Takhle to nefunguje, on tady jede sám a já nic nemůžu dělat proti němu. Dobrý, to zabiješ. Jdem Lexi, jdem to dodělat. Jdem to dodělat, Lexi. Jsem tě porazil, Ježišmarja. Dobrý, ne? Pojď, to vyhraje muž. Románek tady udělal neplechu. No jasný, 3% Románku! 3%! Počkejte, já to dodělám! Yes! High five teamplay, tomu se říká teamplay Románku. Tak si ty potáhala krásně. Když já jsem kam skákala celou dobu. Já taky ne. Hustý. Vyhráli jsme všechny 4. Dá se říct, že jsme vyhráli všechny solo hry. Cože? Všechny 4 solo jsme dali bez problému. Jam Grab, Roll Ball, Bounty a Heist. No vidíte sami, že je to fakt otřesný hrát s vysokýma trofejem s někým. Takže doporučuju, když budete hrát, tak máte si možná založit
asi nový účet, ne? A vy to hrajete doma jak? Normálně to hrajete takhle? Jakože on má 50 trofejí a ty máš 500 trofejí. Má 1000, no. Má 1000 a já mám 14 tisíc. Takže takhle dopadá potom to... Tak dopadá ve hrách. Ale on je to takovej tvárnej, to zvládá. Oh, takže se učí rychle, jako Románek. Co zase paříš? Koukáš nás, koukáš, kde seš? No máš trofej, Románku? Ano. 1000, tak má jako ty. OK lidi, doufám, že jste to užili tohleto video. Vyzkoušeli jsme si všechny 4 mapy. Vyzkoušeli jsme si náš teamplay. Jestli chcete víc těchto teamplayů, dejte co nejvíce lajku. Hlavně dejte vědět do komentářů, co bychom třeba mohli natočit společně. Odběr a zvoneček a vám dojde takové další video. No a my se s vámi loučíme příštím videu. Mějte zatím lidi, čau.